tomhle videu bych rád poukázal na možnosti recyklace jak materiálů, tak výrobků. A v tomhle případě se jedná o staré modřínové dveře, které pod vrstvou nátěru hnědého nešlo ani poznat, že jsou ze dřeva. Takže po odstranění nátěru, které proběhlo opálením, se po vybroušení dostáváme na tohle nádherné dřevo, které je ještě zvýrazněno přírodním olejem. A jako výplň je použita modřínová kůra, která vlastně, tahle výplň byla vyrobena z odkorů, které vznikají při pořezu dřeva. A z těch hrubších odkorů byly nařezané pásky, které jsou k tomu slepené. A posléze je tato kůra ošetřena lakem kvůli našim hospodinkám, které utírají prach. A ovšem nedopadlo to úplně ideálně, protože povrch je pořád hodně drsný a nevím teda, co hospodinky na to. Ale jde to vyřešit i způsobem, ke kterému se dostaneme u dalších videí, kde vlastně kůra je zabroušena úplně do hladka a po nalakování vzniká hladký povrch, který bude muset uspokojit opravdu každého, co se týče údržby. Takže těchto možností, jak aplikovat kůru ze stromu v interiéru, je opravdu hodně a záleží už jenom, jak hodně chceme se zabývat precizností nebo detailem. Tenhle příklad je dveří hodně nahrubo, kdy byl vybrán materiál, který nebyl dostatečně vysušen a při jeho smrštění vznikly nějaké trhlinky, které bylo potom třeba upravit tmelem. A i vlastně i tady ty futra ještě nejsou dodělaná kompletně, kde chybí obložky. Ale už jde vidět vlastně nějaký původní záměr, kterým je realizace dveří do dětského pokoje, který je dál realizován v hliněných omítkách a v kombinaci se dřevem. Takže vlastně postup upravit renovace takových dveří je jednoduchý. Nejhorší část je odstranění starého nátěru, který je nutno provádět opálením často, což je na tom ta nejhorší práce. Ale potom, co se dostaneme na takovéhle pěkné dřevo, tak určitě je to nějaké zadosti učinění a potom už dále máme velký prostor k tvorbě, co se dá použít na těchto dveřích. Jak kůra, můžeme tam zpátky dát sklo nebo použít jiný materiál jako výplň. Možná za zmínku by stály ještě i tyhle ty futra, kde se jedná o nízkonákladové futra, jestli to tak můžu říct, kdy dveře jsou vsazeny přímo do stavebního rámu, který je vyhoblovaný a obložky jsou pouze našroubovány vlastně z boku, takže co se týče prasností, tak je to nesrovnatelné s obložkou vyrobenou ve stolárně, která sice vypadá precizně a kvalitně, ale odpovídá to potom i finančním nákladům. Tyto dveře, možná jsem to neřekl úplně dobře, ale ta kvalita tu pořád je, jde jenom o ten detail dokončení, kdy vlastně tady jsou tady vidět nějaké spárečky, pohledově jdou vidět vruty, ale třeba tady při pojetí této stavby se to úplně ztratí. A co se týče času tráveného na těchto dveřích a futrech, tak je to ta úspora je obrovská. Takže můžeme k tomu tady na tomto videu ukázat nějaký protipol, který je hned tady naproti. Jsou to dveře takové už vyrobené trošku precizněji na stolařské dílně za pomocí stolařských obráběcích strojů. A jde vidět, že ten výsledný dojem je takový dotáhnutější. Detail je nebo ten detail působí prostě více dokončeně. Jo, nejsou tu žádné velké spáry nebo netrčí nikde šroubky. A i to futro, takzvané obložkové dřevěné,
je dělané úplně jiným způsobem, kdy vlastně ty jednotlivé díly jsou do sebe začepované, takže i v průběhu času vlastně nedochází k rozdílení třeba těchto těch spojů, anebo ostatních spojů, které tady těžko můžeme úplně detailně ukázat, ale nevýhodou je konečná cena, protože určitě ta pracnost a použitý materiál nebude nikdy konkurovat k dveřím, které si koupíme z velkého výroby někde v supermarketu. Takže to je jenom ukázka nějakých poctivých masivních dveří, které už se teda hoře dělají své pomocí a záleží na možnostech konkrétního člověka. Takže na tomhle videu máme pěkné srovnání, kde máme na jedné straně kvalitní výrobek ze stolářské dílny a na druhé straně byly dveře udělané své pomocí, kde se jednalo o recyklaci starých dveří. A myslím si, že v dalších videích určitě narazíme ještě na jiné postupy, popřípadě využití jiných materiálů.